Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu našich Skyblock miniher. Jak vidíte, tak Zekir taky natáčí, takže zase bude to mít vpravo nahoře Zekirův pohled, abyste mohli sledovat, co se děje. A co dneska budeme hrát za hru, to nám poví Zekir. No, budeme hrát šipy. Jo, jak vidíte, tak každej má... Mami. Každej má luk a dva taky šípů. Pasrý. Tak já jsem zapal. Vidím. Tak máš luk a dva taky šípů? Mm-hmm. Tak jo, čili já si pouštím stopky. Dneska jinak... máme sobotu 16. května, 16:15 odpoledne. Před chvilkou jsme dotočili Survival, kde jsme byli branchminovat. A co jsi chtěl říct? No, že je to tuto mají na moje, channel. Takže pro mojich divákov. To je Goro. To jste ho viděli určitě, fakt. Jo. Vlastně na svým kanále máš ten klasický Skyblock, co tam ještě máš? Pak... Oh fuck. Survival. Jo, Survival. A ještě ten Let's Build. Let's Build taky, počkej, kdy jsi točil Let's Build? No, já jsem točil, tam už mám pár videí z Let's Buildu a dneska jsem tam dal další. Jo. A jo, to se ještě tak podívám potom večer. Dom na strome. Jo. Jsem tam robil. Tak, nevím, kde jsi ty? Já jsem nahoře na stromě. Tak já začněm tu v těch ruinách. Tak jo, tak. Tak počkaj. Na. Faka. Můžeme. Můžem. Mihy. Au. To tak. Nic jsem drbol, ale na schovo. Aha, trefa. Pryč. Pryč. Miky, nejdeš ten šíf. Čo, můžem. Dáme toto a potom dáme zase neviditelné. Jo. Yeah. Fuck. Blbý listy. Jak bych tě trefil. Já, on leze nahoru. Fuck. Zásah. Ne, Fikir. Nožičky. Odstřelovači, zásah. Odstřelovači. Zásah? Ty piko. Já nestíhám uhejbat. Hej, jak máš ty šípy v těch kotníkách? Kde mám já šípy? Nevím. Co fo, ty máš... Tak snad nevidíš, ne? Počkej, stoj. Nastavím button gen. Nestřílej. Nestřílím. Ko? Kuk. Neber ty šípy. Kuk. Typiko. Taková hezká rána to mohla být. Kukuč. Au. Jaj, to bylo těsné. To si myslím. Zabíkni se schovat. Ty ale si to prohlédl kolem těsně mě. Jaká těsná. Jak tě sleduju přes to sko, to je dobrý. Taky nes potom stromně. Počkej, čeká se tě podal. Kde seš? Tam seš? Ne, to je seš ty. To je jenom buk. Já jsem tu. Jo, tam si. Pos. No, počkej. Netrafíš, Jej. Ještě jsem si tady ty bíkny postavil, ty jo. O. Nejde. No počkej, čekám, ty šípy pozbírám. Ty, jak jsi mohl trefit? Přesto. Jsem zabil. A mě jsi nezabil ještě.
Jak to jenom nade mnou vítají ty šípy. Na na na. Na na na. Jo, tam jsi. What? Na, tam jsi. Vím, je ti jasný, že tím takhle akrát kýbuješ ty šípy. Se budeš na mise. Ty piko, těsně. Lidi v té fontáně. Šmej. Jsem se kýr. Já tě nevidím, to není fér. Je dobré. Zásah. Já jsem teďka si počkal, že střelíš, takže jsem si mohl určitě kde sáž zhruba. Zásah. Jo. Yeah. Ne, počkej, to nebylo fér, ne? Padnul beacon. Nic. Jsem tam plave nahoru. Ty piko, debil si beacon. To jsem tě mohl tak hezky z té vody vystřelit, no počkej. Tak ho schovat. Tam je. Tam seš, počkej, že já se tě podám. Kuk. Vodička. Goro, vodička. Ty piko, těsně ze kino, počkej, že teď už tě vidím. Jak jsem tě mohl trafit? Zásah. Ty vole. Co pak? Protože já tě nemůžu trafiat, ale dnes já vám měřím. To víš, ta voda tam má docela prout, já jsi tu fontánu moc vysoko. Tam seš. Zásah? Ty vole, ty cigan. Zásah? Je, ne, debilní beacon, pane bože. Nic. Tam seš? Nic. Šmejt, on je zatím. Ještě jedině takhle přes ten beacon vidím jméno, to je dobrý. Tak si to střílel. Nic. Zásah. A ty zase trefil. Tak pojď. Nic. Nic. Zásah. Děkujem. Za co? Za zásah? O! Šmejde, no počkej. Ještě je tam aspoň ten tvůj... Ne. Hej, jak jsi nemohl prostřelit skrz sklo, to není fér. Je, yeah, ne. Ty vodio, teď to prolítlo kousek vedle mě. Hej, to není fér skrz sklo. Já tě nemůžu trefit skrz vodu, ale ty mě trefíš skrz sklo. Ty vole. Haha. Oh. Kolik máš šípů? Stak a půl. Co? Tam seš. Ty piko, těsně. No, však to nejďka za těma bíknama. Počkej, hej hochu, to jsi udělal chybu, že jsi šel za ty bíkny. Jo, já něco si moc zkouším tu hránu. Kolik mám mířit? Výborně. Díky za ty šípy. Jo, aby se věděl, proč jich mám furt tolik. Kuk. Kuk. Co mi to laguje. Počkej, teraz mě střelaj, hej. Okay. Dobré. Můžu? Hop. Tak vole, počkej. Však more, kajdžas. Taky, kuk. Cože? Kuk. Kuk. Blablabla. Zásah. Nepojedal by som. Zásah. Ty pičo. Co je? Nesměj se ho. Kdybys viděl, jak jsem tě teďka mohl krásně schodit dolů. Ej! Šmejde tak a zdrhám. To ne. Cože?
Ty vole, mě to prostě laguje, no ale ještě padám. Hej, ten spawn na tom skyboku je takový debilní. Tak, vyjedám si lofas. Kde jsi? No, kde bys to asi, chceš se ptáš? Tak já pasem za těma. Prdele jsem. Kde jsi? Jsem spadal za těma. Proč? Nevím. Tak dáme invisibility? Mhm. Tak kde jsi? Tu jsi. Tak kdo začíná? Tak já se skrývám. Ne! Goro! dobrý, kreativ, čekej. Tak... OK, ještě se vypni to Particles. Aha, hej. No tak ty si to aj vypni. Mně to bylo Animations, Particles, Minimal. Jo, takže připrav se na Invisibility, dávku. Dávka heroinu. Počkej, no, Minimal musíš mít Particles. Tak já mám Minimal. No, hoď. Takže vlastně nemusím už koukat nahoru, což je výhoda. Futočíš? Tak můžeš. Můžu? Takže jakže byly ty nápovědy? První, hlavní, nebo vedlejší ostrov? Dnu von. Venku nebo vevnitř? Pak přihořívá hoří. No, strana ostrova, obo domy, ruiny je to. Jo. Tak jo, tak pojď. Takže dveře jsem zavřít neslyšel, takže vevnitř nebude. No ale ještě si nám pro jistotu zkontroluji. Jistota je jistota. To jsem trošku lagy. Dobře. Kolik zbývá do první? No už ti hovorím, že jsem na hlavnom. Na hlavnom. OK. No však já si tě najdu. Ne. Jinak jestli chcete někdo vidět, jak jsme tady ten skybox stavili, tak se podívejte na moje Facebook stránky. Budete je mít v popisku videa, takže... No, nie, tam celé video. Není, ale tam třeba jak jsme tvořili tady ty ruiny. Nebo ty slepice. Co? Náhodou? To ty slepky byly dobré. To jo. Já dám odkaz do popisku videa, aj na tvůj Facebook, aj na kanál, aby si to mohli pozrieť. Počkej, jsi vlastně na hlavním, tak co dělám tady? Já ale někde jsem se ještě nekoukal. No tam si. Kolik zbývá do další? No už, takže, čo bylo další? Aha, jsem vonku. Vonku. No tak to je jasný, že jsem vyčistil domov, že tam nejseš. Chofas. Já mám fas. A další je potom co? Voda? No přihořívá. No voda, tam je voda. Já se o tom mrknu na to tvý video, kde jsi byl. Tak ještě 10 sekund. Tady jsou vlastně ty dva biomy. Extreme Hills a Plains. To je Extreme Hills plus, bacha na to. Oho. Pán je pečlivej. Teraz nevím, kde jsi. U zlata. Aha, no voda. Třikrát, hej. No, třikrát. A nějaký časových rozestupech, ať to neřekneš hnedka za sebou. Já zase nevidím tvoje jméno. Aha. Počkej, že ty nevidíš moje jméno. Už tě vidím. Voda. Ještě raz máš voda. Tak to už je voda. A potom je... Jo, u čeho jsi? Strana ostrova. A potom pričom. A potom to už je ľahké. Prvé ještě strana ostrova. Dám to, keď sa pozriem od fontány napríklad.
Tak Od jsem fontány. na levé straně. Levá strana od fontány, OK. A kolik bývá ještě celkově invisibility? 1,50. Na levé straně ostrova venku, no tak. Úplně by někde tady si myslím. Ještě minuta 30. Takže 30 vteřin do další nápovědy, kde? Deset sekund. Ruiny. Ruiny. Ty vole, jsem tam všude byl. Teďka všude jsem ještě vlastně nebyl. Co je? Ty v tom hádže. Že ty nevidíš. Ještě spadně. Aha. Fuck. Počkej, jak jsi sem dostal? Normálně. Ukáž, počkej, já jsem musím mrknout. Víš, já jsem se chcel pohnout, ale jsem nechcel být to. Svíně. No, jak jsi? Jo, tak jsi. Jo, jasně. Obláha, já jsem byl tu a tu jsem si tak chodil po té platforme. Jak ty si začal hádat, že jsem chcel skočit tu dole, že jsem nechcel být svíně. Jsem se nechal. Tak jak pojď. Jsem skočil dole. No daj mi to. Já si dávám survival. Mohl jsem být svíně. Tak pojď ven. To hodit. A mal jsem být svině. By to bylo lepší. Ale ne. Jo, už to mám. Takže... Čekej. Vlastně teďka musím někde najít. Počkej, moji netu tuším. Čekej, to ne zase. Ty, jak se tady dostat, ty vole, tady by to bylo dobrý. Ještě chvilinku. Asi rovním screen takto. To dám potom možno do náhledu. OK. Já se nezabudním. No, můžeš. A kolko dostává? Jo, ono už to vlastně je, takže jsem na... To je první, jsem na hlavním. Hlavní. Počkej, jsi mě dal nějakou blbou. Čo? Jo, ti zbývá už jenom 620 vteřin. Čo? No fakt jo? Bo to... Tak čekej tak, portni mě k sobě, ať nevíš, že jsem. Aha, prdele. Ty seš. Ach jo. A veď je to naše... No dobrý, ano teďka to máš ale ty. Se napi. Tak ale čekej tak znova. Ale je to na 6 minut. A já jsem to fakt měl jenom na 27 vteřin. Se pak pojede klidně na video, fakt to bylo jenom takhle krátký. Tak nevím, tak pojď. Mám, dobrý, 6 minut. Já jsem se partou k těbe, drití. Sakra, že to bylo takový pěkný místečko tam. Teda se musíš hledat nové. Jo, tak počkej, já se tady teďka něco najdu, tady tohle je dost. Můžeš. Kolko stává? 14 vteřin ještě. O, oh, tu je někde. Mě to jak chce ujetat.
Jak to máš problém? Ne! Kde jsi? Hádej. A tu je, aha. Víš, že jsem byl? Já jsem tady byl takhle na tom kmeni, přitisknu tady shiftem. Tu? No, tady jsem prostě vylezl nahoru a shiftem jsem tady byl. Ty vole. Ty nenapadlo, co? Aha, prdá. Tak mě to jde, já se dám kreativ. Já jsem si toto vymazal, nebo jsem zapotal, že to je instant damage 2. Jo, je to 6 minutový. Počkej, proč to mám dvakrát? Jo, to je instant damage. Tak můžu? Mhm. Tak. Já se na tě napiju. Mhm. Tak já už idem. Můžeš. Tak jo, kolik zbývá? Já jsem si ještě nedal ten... Tak... Survival jsem nemal. Už mám. Kolik zbývá? 25. Pomalu přemýšlej, co bude potom, protože už máme nahráno zase 25 minut. Mhm. Čekaj, ty že prvé bylo, či jsi na tom. Hlavní nebo vedlejší? Uh-huh. Tak já to odpovím, protože jsem na hlavnom. Na hlavnom. Takový můj pěkný baráček tady. Bojovatky provizorné. Jsem zvědavý, jak nám tady ten skybook do vydrží, ten minulý nám vydržel tuši někde 3 díly. My jsme ho zničili těma TNTčkama. Tak ne, tento by som rovněchal, tento je pěkný. Tak, myslím, že jsme to měli postavit někde za půl hodinky, takže klidně potom třeba můžeme zase někde změnit. Že tady ten zase důstojně odejde. Ano. Další byla čo? Či, aha, hej. Či jsem... Venku nebo vevnitř? Se ještě napijem. Tak co? Kolik zbývá? Čekaj, jsem venku. Venku? Mhm. Venku. Venku se počítá i ruiny. Jojo. Iba dom se počítá, no potom těch domů by to trebalo víc, alebo keď pověš dnu, no tak to máš. Abo keď pověš venku, no tak... To věře je prostě. Jasně. Že potom do těch domů se dá skryt. No, takže jsi neměl jak dostat, to ne. Takže seš někde tu. Vidíš mě teďka? Další boja... Čo? Aha, voda. Ta voda. Tak co? Nevidím tě. Aha, už. Voda. Každých, nevím, 15 sekund to dám. OK, dáš prostě ještě tak jde? Ty už to máš v příkazech. Voda. Díky. To byl druhý krát. Aha. Prdel. Ale byl jenom tak náhodou ten strom. Chceš potnout? Jo, tu seš. Uf, tak já nejdak. Stopky mě tady ukazují 29 minut, tak dáme ještě jedno. To nevím, teraz... Musím zkoušet zase nic nové vymyslet, dej. Nevím, co by se dalo. Říkáš, že z něho Lego nefunguje. Nefunguje. Tak dáme třeba teďka se... Ty normálně se budeme jenom mlátit? Ne, to už je mainstream. Ale... A je to klasika. Teďka nakonec ještě na těch posledních pár minutek, pojď. Ne, mně se to nechce. Proč ne? Co jiné? Čekaj, čo by se dalo ještě?
Však prestaň. Já jsem se ten trik naučil. Fuck. Sakra. Oh, ty vole. Co? To jak jsi mě odhodil? Až tak má rady, jsi mě odhodil tak 10 blokov. Že víš co, já jsem se ten trik naučil. Sprintovat. Čekej, co mi to malinko seká. A já to stejně zapojenu na ten skybox, to byla kouzelná scéna. Tak more, počkej. Ne, žádný meče, nic. Ne, vymyslím teda něco nové. Tu máš. Co to je? A proč máš ty kreativ? No, lebo jsem si jich chcel givnout. A jdeme souboj. S mečmi, tak. Tak si ho vem, ale. No, kde ho mám? Ale nemáš. Mám. Tak proč... Hej! Hej, když mi jde, to není fér. Pojď, pojď, tu máš po hlave. No, jsem tě nechal. A už ti ho nedám. To si radši skoč. No nedám ti ho. Umřel. No a pravda znova. Ne, pojď doopravdy teďka pojď, dřevěný mám mečem a oba dva. Nejdeme. Obí dva já, ty je to. A Brnko, pojď. Počkej, nula. Hej, to je... Nejde. Lululu, dostan se tu. Proč se nebo těch sobě portnu hnedka. Zásah. Hej! Taky, dejni taky brnění. Goro, goro. No, furt padám. Ne, počkej, Karol, pravdy oba dva s brněním. A bojo, vím čo. Chichy. Teraz mě sadzuj. Vím, že ma sadíš. Tak mě. Šmejde, kousíček, poslední rána. A pozri, tu máš luk, já si těž givněm. Tu máš kovadoinku a dám ti ještě enchanty. Počkej, to je tu. Tam je, to je... Infinity, ne? No, počkej, ještě. Tak počkej, já jsem Infinity a třeba Flame Pod, Flame. Flame se mi líbí. To je Infinity. Flame. A mám epický look. Kamemode. Počkej ještě jedničku. Zahodit tuhle blbost. Si dám jeden ten šíp. Vzít si jeden šíp. Tak a já začínám na hlavnom teraz. Cože? Nic. To jsme si neujednali, počkej to ne. Tak, jako. Tak ok, no ale nelíbí se mi to. Aby bylo jasno. Počkej, já se dobré mám. Já jenom zkouším, jestli to funguje. A hořící šípy, ty mám rád. Já mám. Pojď. Kýš, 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 vedle, vedle. A ty máš poslední infinity, takže si moc nepomůžu. Těsně se muhnu. Hej, se mi to dobře seká, počkej. Čekej, jestli mi to seká. A teďka mám zase třeba 40. Ty pičo, takový Matrix. To se mi nelíbí, Zekir. Zekir. Já jsem tu křížový palvě, pomoc. No a tež, v nedru. Kurde, to máš nějaký kulomet, ten chat, ne? Ne, tak taky kolem mě to lítá prostě. Jo. Má se do toho skočil. Typiko. Zekir, co to je? Šíp. Šíp. Jak to tady za mnou lítá, ne? Prostě. To počkej, jak tam priletí, jak po těm jeden. To bylo těsné. Šíp, ta bude ještě menší, počkej. Kuk. Kuk. Ty vodu. Hej, já zapálím asi lávku. Hej, co to? Hej, já máš nějaký něco, mě to úplně odhodilo. Možno. Ne, dobrý, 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 stačí, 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 Zekir, stačí. Co? Ranu?
No, ale říkám, že tam máš nějaký enchant. Podle. Ne. Je. Háže se nějak ode mě odrazil. Ty jsi odrazil a ty čo? Ale fakt. Umřu důstojně. Jíhihi. Ovado. Důstojně jsem umřel. Dobre. Tak dobrý, stačí. Pojď, ukončíme to. Už je čas. Hej. Říkám, že to ukončíme, že už je čas. Dobré. No dobře, že teďka jsem se nesměl padat. Tak teď to ukončíme. No. Hádej. Já bych tak asi mohl bejt. Jsou jenom dvě možnosti. No dobrý, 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 stačí. Chceš vědět, jaké to mám enchanty? No. Co schválně tak. Vlastně, vůbec nemáš. To máš. Hej, já jsem tě chtěl sestřelit, tak čekej. Aspoň takhle. Hej, ono to nevystřelilo. Tak dobrý, pojď, ukončíme to, kde jsi. Tu jsem. Tak pojď. Au. Tak jdeme. Pojďme, to je naše fontáně. OK, tak je nová fontána, která se mi mrtě líbí, určitě někdy bude vůbec budu fontána. Mhm. A v tom našem survival bychom takovou urobil. Jako myslíš ten soukromý nebo natáčený? Aj, aj. Jasně. Tak, můžem? Tak lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se nám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit, budeme se určitě na vaše reakce těšit a zase někdy u dalšího dílu z tohoto Skyboku. Ahoj. Čus.